Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak používat a counterovat banditku. Ale ještě předtím si otevřeme nějaké ty čestky, co jsem stihl nazbírat. Patří mezi ně clan chest, crown chest a taky čestka z 12 vinů z bandit challenge. A samozřejmě pokud chcete vidět jenom tu druhou část, klikněte na čas, který právě vidíte teďka na obrazovce. A my si teďka vrhneme na tu otvíračku. Tak jo, začneme teda tou silver čestkou. Jdeme to otevřít. Rychle to takhle prospamujeme, no jo. Legenda nám z tohohle asi nepadne. Jdeme na ty free čestky. Zase, že taky nic extra. 12 goblinů. A teďka si otevřeme teda tu crown chest. A 600 goldů, to je v pohodě, gemmy, goblin gang. Mortar, nic, minioni a zase nic extra, ani epic nepadnul. A teďka si otevřeme, tady máme clan chest, takže jdem na to. A vypadá to, že dostaneme 7 karet, takže myslím, že legenda nemůže padnout, ale i tak jdem to proklikat. Ice Golem, Goblin Gang, Archerky, Minion Horda 120x, epic. Ale myslím si, že tohle legenda asi nebude. To asi nemůže padnout, co? Ne, 20x rare, to je škoda. Chvíli to tak vypadalo na legendu, ale bohužel. Tak a teď si teda otevřeme i tu čestku z 12 minut z Bandit Challenge. A musím teďka v této fázi videa poděkovat Synkovi, že mi to vyhrál. Půjčil jsem mu účet, protože jsem tu banditku potřeboval pro tohle video, takže... Moc krát děkuju, synku, že jsi mi to vyhrál. Já jsem samotnej dal asi jenom 6 vinů, takže... Jo. Každopádně, jdem si vzít tu banditku. Ano, máme banditku. A teď si otevřeme i tu čestku. Tak jo. Synku, snad nám padne nějaká ta legenda. Když už nám to vyhrál. 110 000 máme, ty jo. Tak jo, 5x Furnace. Elixir Collector. Mortar. Už máme 4 000. Ice Golem, Skeletoni taky 4000, pro jistotu. Goblin Gang, tomu se blížíme na 2000. A myslím si, že legenda asi nepadne, protože žádný epic zatím nepad. Uvidíme. Tak, žádná legenda, nevadí. Šípy se hoděj, a co bude tohle? Doufám, že Skeleton Arma, protože to sbírám. A 6x Mirror, 30 Mirrorů, vyplatí se. A tak, 11 000, nebo kolik jsme z té čestky dostali. Fakt super. Tak jo, já to teďka nebudu už dál zdržovat a jdem se vrhnout na to, jak counterovat a jak používat banditku. Banditka je jednotka, která chodí stejnou rychlostí jako minipeka. Má ale velice zvláštní schopnost, kterou je dash. V něm se banditka pohybuje mnohem rychleji a je v něm nesmrtelná. Má podobné staty jako Knight, tedy dokáže ubrat okolo 1000 života taverce. Když používá dash, nemůže ji nic zasáhnout. Dokonce ani spell jako Fireball nebo Lock. Díky této mechanice se dokáže vyhnout i první kouli od bowlera a úplně ho zneškodnit. Dash však může použít jenom na jednotky nebo budovy vzdálené 4 až 6 kostiček. Předtím, než banditka dash použije, musí použít charge, který trvá přibližně 1 sekundu. Můžete ho ale stejně jako třeba Inferno vyresetovat zapem. Banditka v dashi dokáže dát na jednu ránu Dart Goblina, Archerky, Bombera, Princesku a mnoho dalších. Pokud chcete nějakou z těchto jednotek ochránit, stačí před ní položit například Skeletony. Musíte si to ale načasovat tak, abyste je položili ještě předtím, než banditka použije dash. Jinak bude Skeletony ignorovat a vaši jednotku zabije. Pokud oponent položí pec 3 kostičky od řeky, banditka může přeběhnout řeku a pec úplně zničit. Nejjednoduššími countery proti bandice jsou goblini. Banditka je nedá na jeden hit, i pokud použije dash, jsou stále schopní counterovat. Podobně se dá banditka skounterovat i z gardy. Jediný rozdíl je v tom, že jsou o jeden elixír dražší. Banditka přežije Fireball a zbyde jí kousek života podobně jako Witch. Lightning už ale nepřežije. Tak jo, to bylo vše k dnešnímu videu, já doufám, že se vám líbilo a pokud ano, určitě hoďte like, nebo dejte odběr, případně dejte komentář nebo sdílejte video. A chtěl bych ještě jednou poděkovat Synkovi za to, že mi vyhrál tu banditku a taky Halkovi, který se mnou 2 hodiny natáčel tu druhou část. Každopádně to by bylo teda všechno a uvidíme se
u dalšího videa. Takže zatím, čus.